Jebe ti, lebo čo? Michael Jordan, Chicago Do Bulls. prdele, kurva, do piče drát, já jsem v této republice. Vymrdá. A to pozdrav toho Rytmuse. To ještě nepozdravil. Rytmusáci, ahoj a doplných to dejte, kurva, čo vám jebe. Proč ani zná, že v této republice naší pojebané, skoro všecko každému jebe. Je mu to volné, mrazí na to mrdají, kašlu a seru, jenom to kurva kalí, je to ožralé kurva víc než my staří. Že jo, Pepi? Come on, boy! Pojď! Pozdrav toho Rytmusa. Aj boxer. Kule trojité, dostaneš. Rytmusu se, jak když frontman jmenuje jak? Já ti poradím, Patrik, první jméno. Patrik, Svejs, Patriku, kurva doplných si husto, to je jedna kurva pojebaná. Čo ti jebe, a ti někdy z toho jebe, Paťo, mě poslali mi to, kurva, já tě obdivuju, mě poslali mi to Patrika Svejziho, že kurva zemřel. Tak já dám takový kurva dneska dancing, až sa z toho všetci v mojem královském městě pojebu. A stop, kluci! Pojď Dancing Las Vegas ještě. No jistě, Pojď Dancing Las Vegas. jistě. Tak ty to já Rytmus neuvidí, nebo co? Rytmus neuvidí, ale on to chce vidět. Počkej, tak on to chce vidět. Kdo kurva za to chce? Rytmus. Taky, vypni to ty hovne. On tě